proher a zklamání rodí se nový cíl, který ti předurčil nevzdat se. Vrhnout se do práce, ve vlastní podstatě najít svůj vklad, nenechat mudrovat kritiky ostatní, být vlastní sám sebou, nepřijmout jejich rad. Jejich tón je hrubý, silácký, hlučí jak amplion, troubí jim na trombon směr, zákon ze šaplon. Třeba hrát tišeji, v tom je ta odlišnost. Nehledat velikost, jde více o projev skromného vyznání, o lidské poznání abstraktna a všech pravd, po kterých musíš jít. Život má právo žít v kontrastech, odstínech, které chce vyjádřit, zrcadlit, zobrazit.